občas jsme spolu a občas se milujeme, ale musíme občas poslouchat svoje srdce. Je to jen o tom, o tvých modrých očích. A miluju tě a tvoje láska se mnou točí. A máš... Holy shit, fakt velkej durej! Kámo! Tak teďka... Tak teďka jsou z toho všichni v prdeli, teďka vůbec si nebude chápat absolutně, co se stalo. Vencátore, díky za 500, kámo. Absolutně nikdo teďka nepochopil, co se stalo, absolutně nikdo nepochopí vůbec. One HP, bro. One HP. Nice. Všichni máme nové alerty. Prosím o klid. Tak ty pičo! Přijde chvilka poezie pro nového subscribera. Ten barouk je ten, který chodí po plantážích. Mlátí černochy, je to plantážník. A nevím, proč já mám tu poezii říkat stále. Co by tomu chybělo, aby se Dieten stal králem? Teďka to mizí, ten moment překvapení. Protože nic jiného než poezie na tomhle streamu není, vole! Barouku, díky za sub. Hej, já nevím, proč to furt je, to nemá být takhle prostě, já to když tak smažu a opravím to prostě. Ale vole, tohle má být, tohle je novej alert. Je to prostě jako poezie. Asi by mi nedal. Ahoj. Nebudeš mi to čítat, pičo. Moráke, mám nervy, by som někoho Short. Zabil teraz. Prevel. Long. Jeden. Skurvený! Fejsek. A taky kdo, pro všechny, kdo zítra píše písemko z matiky. Ty yes, taky? Pro mě! Ano. No a jak se na to cítíš? Dáš to? Ne. Propadne. Docela, myslím si, že jo. Propadne a bude dělat striptérku. To všechno vyjde. Měj se, ahoj. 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 Největší veletrh videoher a interaktivní se opět blíží. Doraž do Letňa na 4Games, kde si dokážeš virtuální realitu, běž potkáš se s autory pořadu Replay, prověříš svou fyzičku ve fan aréně, vyzkoušíš staré herní automaty, řekni tam svýho kamaráda, fandit profi hráčům v Playzone a Tiger Masters. Už 6. až 9. Já, října v PvE Expo.